Zdar, viděli jsme bod obnovy, který jsme vlastně neviděli, viděli jsme Stvořitele, ale o bodu obnovy budeme mluvit, protože ty filmy spolu mají hodně společného. Jsme tady tři, ale jsme to byli čtyři. Byl to i Karel R., který tvrdí, že to je film, který mu užil někdo méně jak 90, taky Vevnitř mrtvej. Vy se dozvíte, jestli my to myslíme taky, ale Karel R. jel pro 250 kg písku, takže tady nakonec není. Já teda začnu s tím, že já si to nemyslím, ale já jsem už dlouho Ovnitř mrtvej, tady jsem Ovnitř mrtvej docela dost, protože ten film je nádherný, neblbej. Je hrozně chladný, hrozně nezajímavý, co se týče vztahu těch postav, co se týče zpracování toho děje. Táhne se mal, celý třetí akt je naprosto zbytečný a v podstatě je to jenom čekání nakonec proložený hezkýma záběrama na věci, které by byly výborné v Avatarovi nebo v Terminátorovi, ale bohužel se potvrzuje, že režisér je spíš dobrý designer než dobrý vypravěč. Já jsem zklamaný, ale zase, že by to byla úplná sračka, ale tím, jak vlastně z dobrýho, z dobře načerpnutého filmu, se vlastně stane totální Bčko. Protože první hodina mě příště bavila. Má to hezký military prvky, má to hezky nahozený svět, prostě vizuál je skvělej, Edwards tam odhodí hezký myšlenky, ale je to, bohužel je to režisér, který má ambice, ale nemá na to. Prostě vždycky to spadne u něj do totálně Bčkových vod a ty nelogičnosti a kliše, které se v té druhé hodině tady začnou vršit, už mě to bolelo. Fakt mě to v posledních 20 minutách už mě to začalo bolet, co všechno tam přišlo, co všechno si tam vymyslel. A mrzí mě to, protože herecky je to dobrý, kamera je skvělá, ale bohužel z sci-fi roku to tady zamění. Já jsem taky zklamaný a taky jsem hlavně dost umořený, protože všechno, co se stalo v poslední půl hodině, tak vlastně už moc nedávalo smysl, už se tam jenom vrstvily takový podivný, strašně zrychlený momenty a já jsem si říkal, že ten film by si zasloužil vlastně mnohem delší stopáž, ale nakonec jsem byl rád, že ji nemá a že to prostě skončilo, protože těch nesmyslů tam od začátku až především k tomu konci bylo poměrně hodně a toho emočního ždímání bylo už tak přes čáru, že jsem tím byl otrávený a, jak už to tak bývá, vevnitř mrtvej. A nakonec mi to přijde vlastně jenom jako takový promo hollywoodských studií na to, že umělá inteligence je vlastně super a máme s ní být kámoši. Což je famózní myšlenka, ale dívat se kvůli tomu na ten film znova teda rozhodně nikdy nehodlám. Znova na to bude asi nikdo z nás, maximálně Karel, až složí ten písek. Ale myslím si, že byste to vidět měli už jenom kvůli tomu, abyste viděli, že za celkem malý peníze jde udělat opravdu velkolepý film, který je bohužel blbej, ale s tím se dá příště něco dělat, jenom to tentokrát úplně nevyšlo.